Takže ahoj u dalšího dílu Valheim. A minule jsme si vykopali trošku mědi a Vrána nám řekla, že se máme podívat do podzemí. A já jsem tady prohledával a našel jsem ten podzemí. Takže se podíváme sem. Je to pohřební komora, takže by to mělo být v pohodě. A řekla mi Vrána, že si mám vzít pochodeň, takže mám tu dvě pochodeň a hnedka máme kostlivce. A kde jsou kostlivce, tak tam je pochopitelně kosti, takže perfektní. A tyhle ty svítící houby, žlutá houba, co to dává? 20 života, 20 výdrže, takže perfektní. Takže máme tady. Tyhle ty dveře jsou zavřeny a tyhle ty, takže si to projdeme jakoby celý. Jakmile to vysbíráte, tak tady pouze se pak obnovujou pouze jen žluté houby. Takže si jich naberte, co můžete, moc nevážej, když se podívám, 4 houby 0,4, takže opravdu. Tady je větší místnost, tady bývá pak víc kostlivců, takže a je vidět, že docela to nic tady není, ale vypadalo to zajímavě už. Ne, tohle to taky nic není, takže jdeme do těch druhých dveří. A ty jsou bohužel úplně stejně zavalené jako tam ty první. Takže tady nic. Sebereme si další houbičky. Prošel bych asi celý, takže pozůstatek zase kosti. No ale kosti už tak zas tak úplně, že by byly lehký, nejsou. No a narážíme na první krychličku. Jantas Surlinga. Jádra. Takže to je to, co potřebujeme. A tím se nám odemkne smeltr, takže vypalování. A uvidíme, co z toho, co budeme to moc vypalovat. Takže tady to máme hotový. Vypadá, že jo. Tohle to vzít nejde, takže jdeme dál, se vracíme a většinou chodím pořád doprava, jelikož držím v pravé ruce myš, takže mě to lépe táhne doprava. Jakmile nám dojde něco, třeba ty houbičky, když se podívám, 15, 20, takže tyhle ty houbičky opravdu jsou trošku lepší než ty červený. A taky je větší námaha je získat, protože jsou takhle pod zemí. Ale dorůstají, zase výhoda. Takže první máme tady 3 odbočky, takže tady je další odbočka, takže to vybereme. A tohle to vypadá, že byla velmi krátká. Za chvilku nám dohří pochodeň, ale to nevadí, máme přichystanou další. Většinou jsem zvyklý, že tady spotřebuju 2 pochodně, co jsem se naučil. Takže tady nic. Takže většinou stačí 2 boje pochodně. A jak vidět, ta palice na ty úplně není to ono. Takže když si dáme takhle sekirku najednou. Ojej. S tou sekirkou je to o něco lepší. A tady vidím další, tady jich je.
Výborně. Takže já si jich naberu. Mince nějaký. Máme, kam to dávat máme. A tady je dokonce česká. No, ale... No, všechno už nepoberem. No, nevadí. Sníme tohleto a máme to kam dát hnedka. Takže hnedka pochodeň. A máme tam o jedno místečko zase navíc. Jantarová perla. Cený. A tady se dozvíme Vek Výstr prastarý. Takže nám to řekne jakoby nové souřadnice, kde bude další prastarý. A což je docela už daleko. Takže náš cíl, aby jsme se dostali dál, monstrum je tady prastarý. A myslím, že jsme to tady vybrali, co se dalo. Kolik jich máme? 8. No, kdybych bylo 10, vůbec bych se nezlobil, ale asi... bohužel. Takže jich máme 8, máme na jednu věcičku, co... Támhle ty fialové, to jsou spavny, takže těm se vyhneme. A já ještě zkusím najít jedno podzemí, ať to tady máme těch kostiček víc. Zrovna jsme našli podzemí, které je důležitý, protože je tam uchována právě ta mapa. Hele, tamhle vypadá, že by mohlo být další podzemí. To je jelen, to je podě. No jasně. Jakmile jsou tady kostlivci, tak... Tak je to podzemí. Kolik máme nosnosti? No, nosnosti máme dost, ale problém je, že nemáme... Něco budeme muset vyhodit, nějaký obyčejný věci. Máme tady kameny, máme tady dřevo. Bodláky už máme, takže ty si nebojím si vzít a jdeme znovu. Takže co to je? Pohřební komara, výborně. Takže vezmu znovu na to tu sekirku. Máme ještě místo, jo, tak těch žlutých houbiček ještě si nějaký ne... vlezou. No, tady už máme jednu. Jen dvě průchody, nebo rozbočky, takže vezmeme doprava a jdeme. No, tady nic není, tak to byla nějaká slepá ulička. No nevadí, tak já si proto dojdu a budeme dál pokračovat. Jsem zvědavý, jestli to bude vidět na mapě, kde jsme zemřeli. Ale ten velký je tedy, a jo, je vidět, perfektní. Takže oheň hoří. Já se tedy vyspím a ráno vyrážíme. OK, tak já jsem nazpátek. Takže se podíváme.
Aha, tady je nějaká ta... Tady je další kámen. Jasně, ježíš je přidaná. Takže tyhle ty kostičky chceme, mince taky. Takže já si myslím, že teď máme těch kostiček už dost. Aha, já mám plno kostiček. Takže potřebujeme jednu věc vyhodit. Dřevo. Pochodeň máme, takže... Doufujeme, že tam není to jediná kostička, kvůli který to teďka vyhazujeme. Nic tady není. Tady taky nic. Prostě je to generovaný náhodně. Tohleto. Tak jdeme do poslední. Tady nic. Ach, kostička jedna, tak to zase ten velký, který nám předtím dal. Dost poškození. Tak vezmu si tu kostičku, než na to zapomenu, že tady jsem ji chtěl vzít. Výborně, máme ještě dost místa pro žlutý houby, takže ještě můžeme sbírat dál veselé. A. Tak tyhle ty předměty pak budeme moct prodat u obchodníka, kterého jsme pochopitelně ještě nenašli, takže... Tady je další česka, tohle je bohatý na česky, takže to je docela fajn. Jen mám, jak říkám, plný inventář. A tady to nepokračuje, tak občas to pokračuje, ale není to dlouhý. Ale tady je další. Ale tak dveře. Jak říkám, občas to pokračuje a dolů no. Výborně. Rubín, ty máme. Prostě tyhle ty dražší předměty berou. 100%. A tady nic není. Tady taky jsme vybrali, tam byla ta kostli. OK, takže vypadá, že máme všechno, jo, jasně. Takže pro ten dungeon je to všechno. Takže já se objevím doma a budeme se muset rozhodnout, kde postavíme bejsku, protože ty nové věci se nám už nevejdou. Tak já jsem doběhl domů a díky těm kostem můžu vylepšit tu palici konečně. Takže ji budu moc méněkrát opravovat. Takže máme ty kostky a je třeba si teďka rozmyslet, kde vlastně budeme mít tu finální bázi, protože už můžeme něco stavět. Máme i vylepšený nástroj, takže to sbírání těch surovin bude mnohem rychlejší. A je třeba si jen rozhodnout, kde to vlastně bude. Takže, když se podíváme na mapu, tak vidíme, že v tamhletém máme černý les. A tady vypadá, že taky bude černý les, protože když jsem šel, tak hnedka na okraji jsem našel taky tu kryptu pořební. Um.
ten prastarý je tímhle tím směrem, takže já bych to podělal tady na tomhletom pobřeží. Takže já se přesunu na toto pobřeží a začneme tady jakoby ve velkém stavět asi. Takže všechno, všechny tyhle ty stoly budu muset tam postavit znovu, ale to nevadí. Já si vezmu jen ty nejdůležitější věci, které mohl bych využít. Takže určitě kůži, kosti, čely, protože ty dám jakoby nový. Jantar, hodnotu, takže drahé věci bych mohl vzít. A prachy. Ten med tu můžu nechat, protože to je de facto jídlo a kdybych se sem dostal, tak budu tu mít nějaký zásoby toho jídla. Takže roh bych tu taky mohl nechat. Nebudu brát, to nalovíme případně tady taky, jediný tohleto unesu, ne, neunesu, bohužel to už neunesu, takže uvidíme. A zbytek necháme, takže já se podívám, kolik unesu vlastně tady toho. Takže jeden kus je... Jeden kus je za 10. Zbývá nám tam 33, což se cestou asi něco najdeme, takže ať nejsme přeplněni. Takže já s tímhle tím nákladem, jo, a ještě si opravím věci, když už jsem tady a mám tu možnost, tak pořád opravovat věci. A jdeme na nové území a začneme tam stavět. Takže až tam budu, tak já se zase ozvu. Takže u nového možného domu vybral jsem si toto místo, že tady bychom mohli postavit, je to blízko vody, takže pozbírám nějaký dřevo, který jsem tady rozbil, našel jsem tady klády a plus nějaký tady byly ty příšery a začal bych asi stavět tady. Je to blízko lesa, je to na mapě o trošku dál, než jsem si myslel, tady jako šlo by to, ale tady mi to vypadalo lepší. Takže máme tady stavěcí mechanismus a potřebujeme stůl postavit, jasně. Takže kde pak ho postavíme? Řekněme tady. OK, tak máme stůl a tady v tomhle ten okruh je naše stavby a myslím si, že je dost velký. Takže postavíme podlahu. Chybí materiály, jasně. Takže já si skočím ještě pro nějaký to dřevo. Máme tady? Nemáme. Co mám vyhodit teďka narychlo? Tu pochodeň bych mohl. Já postavím tady nábytek, co nám chybí dřeva, jo, tak ještě potřebujeme trošičku dřeva, tak to si obstaráme z těch malých prskyřice, a nebo ne, rozbijeme tohle ten.
jsem nepředpokládal, že je najdu. Mhm. Já neměl tu stamenu. Hm. Tak doufáme, že teďka už nás nechají těžit. Jo, mám truhlu. A tady můžu dát konečně ty věci. Co jsou nejtěžší a... Ještě si skočím, tady jsem vyhodil železo, tak to určitě budu chtít. A tedy tu měď. Ta je jako, ta je hodně těžká. A jsme docela teďka v úplně v pohodě. Takže já natěžím nějaký to dřevo. A začnu tady. Takže jdu těžit. OK, tak já jsem si natěžil trošku dřeva, ale už zase je noc, takže by to chtělo trošku světlo asi. Trošku tam dáme, nemáme pryskyřice, ale dvě pryskyřice vystačí na dlouho. Takže a začneme stavět stěny. Musíme se také rozhodnout, kde budeme mít vlastně vchod. Jeden by mohl být. Nebo uděláme napříč. Jeden uděláme tady vchod a... A druhý úp uděláme naproti. Jo. Jeden bude tady, půjde to, budeme muset trošku vyskočit, ale to nevadí. No a trošku nám to tady začíná zarůstat, ještě před chvilkou ta tráva tady nebyla, ale to si nějak vyřešíme. Dvě patra by měly stačit, podle mě. A na tímhle tím uděláme takovou jakoby střížku 45 nebo méně. Já bych dal 45, to bude vypadat lépe.
No a nad tím zase uděláme jakoby ještě jedno patro potom. Chybí materiál, aha. Co postel je funkční? Je funkční, takže máme střechu, máme postel, takže kdyby nás něco zabilo, tak a potřebujeme oheň. Dobře. S tím jsem tady počítal, že oheň bychom udělali tady. Tady by byla ta stříčka z vrchu. A jo, nemáme to dřevo. Na vahně už budeme mít. Jo, máme. Dobrý. Chce to vaheň, tak uděláme tady takový vohníček. A myslím si, že můžeme jít spát. Dream. Takže já půjdu zase nakácet nějaký to dřevo a doděláme to. Takže máme tady tohoto přístřeší. Takhle to nějak bude vypadat. Ještě co tady chybí jsou dveře, pochopitelně. Ale to hnedka dodáme. Takže jedny dveře. Na druhou stranu taky. No a teď jsme pěkně obestavěný, takže ale bude tu docela dost skřetů, takže asi dost materiálu. No a teďka už jen budeme dávat tohleto zazdíme ještě takhle jednoduše. Jo. To vyšlo. Takže dáme a do boku jsou tyhle ty jakoby rozpěrky, které trošku si dáme jídla. A ještě jeden šelý trpaslík tam budu potřebovat. Pravím si zatím věci. Kde je? Byl tady.
Jo, tady to budu muset trošku ještě dát pod to krásnej tenhle ten. Aby to nespadlo. Jo, to je ono. Takže zvenku můžeme dát právě tyhle ty. OK, on tu byl. Nebo od někud přišel. Takže ale uchytnout, jo, takhle, přesně takhle. To chci, teďka na druhou stranu ještě. No a takhle to, a vevnitř to vypadá taky, myslím, hezky. A tohle to pojede nahoru, pochopitelně, pak. Takže, no, tady se nám to nepodařilo. Takže to hnedka zrušíme a uděláme to znovu. Jo. Prostě kolečkem klapnout na kolečko a je zrušený a krásně to teďka lícuje. Není s tím problém. Takže já dodělám v tomto smyslu barák a ten vršek se podíváme příštím díle. Takže díky. A u dalšího dílu se budu těšit prasátka. Takže jestli se vám to líbilo, tak určitě like. Ještě jedno tady bylo někde. A já ho chci. Takže jestli se vám líbilo, tak like. A případně můžete. Mi napsat do komentářů, co, jak, proč. A případně, kdyby někdo měl zájem, tak i o pomoc určitě, pokud bude dobrý úmysl. Takže díky a zatím čau.